To nejnovější. To nejnovější. Ani tenhle týden nepřijdete o ty nejžavější songy. Těšit se můžete na australskou Italku Gabrielu Cilmi, On a Mission. A dáme si i hodně starou táborákou bombu v novém faceliftu. Embassy a Anděl. Proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nevím, co mě čeká. Hlídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu a hraní na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se jí schovat, to asi ptákům záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. To nejnovější. Tak tohle jsou čerství novinky na tenhle týden, který u nás uslyšíte jako první. Mrknem i na ty nejlepší světové hitparády a v našem reverzu si tentokrát můžete urvat dvojce do Techno 54. To nejnovější. To nejnovější.